Takže zdravím a vítám vás u nového videjka. A dneska bych si s váma rád zahrál Alien Isolation. A můžete vidět, tady dole je 22:36, což znamená 10:30 večer. Takže já budu totálně mrtvej z toho, já se bojím, co bude. Jo, já jsem to ještě, jako hráli jsme to, ale já se úplně strašně bojím, už teďka. Protože Alien Isolation je prej strašně strašidelná hra. Jo, super. Tak jdeme zrovna na to. Prej je to hodně strašidelný a já se už jako teďka celkem bojím. To načítání vypadá jak z GTA 5, že jo? Maria, ta hudba. Počkat, takže co potřebujeme na molotov? Jo, výborně. Tak. Pečku. Tady je ten alien za těma dveřma. Blbečku. Já se fakt strašně bojím. Já se strašně bojím. Já vím, že řvu jak malej harant, ale já se fakt strašně bojím. Já se hrozně bojím. Otevřem to. A teď budeme rychle utíkat pryč. Já se fakt strašně bojím. Ale úplně hrozně. Krista. Já se strašně bojím. Jak ten sonar bliká. Ježiši Kriste. Ježiši. Ježiš. To mě neříkej, že neslyšel.
Já to vážně nehraju, já se vážně strašně bojím. Mám ho na radaru. Ty vole. Určitě se lekli. Já se strašně bojím. Já se strašně bojím. No nic. Se hrozně bojím. Seber to. Já mačkám úplně jiný klávesy. Já jsem tě viděl. Dobrý. Ty krávo. Ježiši Kriste. Ježiš. Já bolí srdce. Já myslím, že... Ježiši Kriste. Já myslím, že z tohohle dílu by to bylo asi všechno. A myslím, že z téhle hry by to mohlo být všechno, protože já už se to bojím hrát znova. Omlouvám se za chrastění mikrofonu. Já už se to bojím hrát znova. Já už to hrát nebudu, já se strašně bojím. Já už to hrát nebudu teďka. Takže já myslím, že už ta minuta, co mi tady nahoře zbývá, dlouho trvat nebude. Bolí srdce. Já už to nebudu dělat znova. Určitě ty si to zahraju, ale někdy jindy. Já už to nebudu hrát nikdy takhle večer. Je 22:45 a vážně jako, už to nedám. Takže já se s váma loučím. S váma loučím, nebo jak to říkám, Anga Hongojo pičáci. Těšte se určitě na GTA 5, určitě bude Far Cry 4, Far Cry 3, Assassin's Creed 3-4. No, to by mohlo být asi všechno. Určitě uvidíte i Battlefield. A já se s váma loučím, protože mi zbývá 5 vteřin a Anga Hongojo pičáci.